Ahoj, já jsem Kuba a jsem srdce profi. Moc dobře vím, že máme širokou nabídku letadel na našich stránkách. Proto jsme udělali toto video, abyste si mohli vybrat vhodné letadlo pro vás a nebo jako dárek. Jako první letadlo je toto přede mnou, konkrétně označení Cessna Glider Z50. Velice odolný materiál, extrudovaný polypropylen, takže nemusíte mít strach, že byste letadlo zničili. Dva motory, snadné pákové ovládání, a doba výdrže ve vzduchu tohohle modelu je až 40 minut, takže opravdu dlouhá doba zábavy. Cessna Glider Z50. Druhým zástupcem je toto letadlo, konkrétně označené Cessna 182. Vyrobené z velice odolného materiálu, extrudovaný polypropylen, takže nemusíte mít strach, že byste letadlo zničili. Ovládáné jak kormidlo, tak výškovka v přední části vrtule a snadná výměna akumulátoru. Cessna 182, pákové ovládání, vhodné pro začátečníky. Třetím zástupcem je tento model, označený XK A290F16. Vychází z designu stíhacího letounu F16, v zadní části vrtule, odolný materiál, takže nemusíte mít strach, pokud spadnete, že byste něco zničili. Většina elektroniky se nachází v zadní části. Pákové ovládání, dosah až 150 metrů a model je vhodný pro začátečníky. Dalším zástupcem je Sky King F959. Máme ho ve dvou barevných variantách. Je to letadlo s nízkopoloženým těžištěm pro snadné ovládání, které vám odpustí nejednu chybu. V pylonu tlačná vrtule, ovládání, výškovky, směrovky a křidélek. Snadná výměna akumulátoru v kokpitu letadla. Model má navíc také stabilizaci, kterou vy můžete jediným tlačítkem na vysílači vypnout a provádět tak lehkou leteckou akrobaci. Model spadá do kategorie elektrovětroňů. To znamená, že sklopná vrtule vám umožní při vypnutém plynu s modelem pouze plachtit. Beta 1400 V2. Dělá se v několika variantách. Je to velice odolný model, velice výkonný model, takže vhodný jak pro začínající piloty, tak pro pokročilé piloty, kteří vědí, že letání opravdu bude bavit. Osmikanálový vysílač, možnost nastavení výchylek a mnoho dalšího. Samozřejmě se může stát, že i zkušený pilot může mít nějakou leteckou kolizi. Proto v naší nabídce právě k Betě 1400 V2 máme mnoho náhradních dílů. Bravus 2400 ARF. Už podle názvu rozpětí tohoto modelu je 2400 mm. Pravda ale je, že model má pouze rozpětí 2385 mm. V přední části silný střídavý motor, od kterého je teplo odváděno pomocí speciálního otvoru. Navíc má model v trupu další otvory, které chladí elektroniku. Sklopná vrtule v přední části vám dovoluje s modelem plachtit. V balení modelu nenaleznete akumulátor a RC soupravu. Za nás doporučujeme doplnit model sedmikanálovou RC soupravu pro ovládání všech pohyblivých prvků, a co je to výškovka, směrovka, klapky, křidelka a další pohyblivé části letadla. V křídlech a v trupu modelu se nachází uhlíkové vzpěry pro ještě větší pevnost modelu. Křídla modelu mají navíc plachtařský profil. Pokud se stane, že budete mít s letadlem kolizi, nemusíte mít strach, na našich stránkách máme spoustu náhradních dílů. Model je vhodný již pro pokročilé piloty anebo piloty, kteří mají zkušenosti s menšími letadly. Alfa 1500 V2. Už podle názvu V2 je označení, že se jedná o inovovanou verzi oproti jejímu předchůdci verze 1. Máme zde nový profil křídla. Materiál je nově lisován podle nové technologie, takže díly jsou nejenom přesnější, ale mnohem jemnější. V přední části střídavý motor se sklopnou vrtulí, takže model vám dovolí ve vzduchu plachtit. Rozpětí modelu je 1492 mm. Součástí balení je osmikanálová souprava od společnosti Kavan. To ale není všechno. V modelu se nachází kompletní elektronika od společnosti Kavan. Ovládány jsou křidélka, výškovka, směrovka a otáčky motoru. Vy můžete nastavení modelu provádět buď na počítači, nebo přímo ve vašem mobilním telefonu. Model je vhodný pro začínající piloty, samozřejmě pod dohledem dospělého nebo zkušeného pilota. Posledním zástupcem v kategorii letadel je model označený jako Pulse 2200 ARF.
Rozpětí už podle názvu je 2200 mm. Takže opravdu velký model vhodný pro zkušené piloty anebo piloty, kteří mají zkušenosti s menšími letadly. V přední části umístěný střídavý motor, který je natolik silný, že s modelem se dá provádět buď svahové anebo akrobatické létání. Co se týče ještě přední části, máme zde sklopnou vrtuli, takže s modelem je možné plachtit. Co tento model zdobí, je uhlíkem vystužená konstrukce. Dvě velká křídla, kde můžete ovládat jak klapky, tak křidelka. V balení nenaleznete akumulátor a RC soupravu. Za nás doporučujeme model osadit minimálně 7-kanálovou počítačovou RC soupravu, a to pro ovládání jak křidelek, tak klapek. Model má takzvanou butterfly brzdu. Díky 7-kanálové RC soupravě vy můžete dát křidelka nahoru, klapky dolů a model tak výrazně zpomalí. Toto jsou za nás favoriti z kategorie letadel. Ať už vhodné pro vás, nebo jako dárek. Vy samozřejmě mnoho dalších modelů naleznete u nás na stránkách, které jsou www.rcprofi.cz anebo www.rcprofi.sk. Nezapomeňte nás samozřejmě sledovat i na Instagramu, Facebooku a pravidelně přidáváme videa na náš YouTube kanál. Já už se budu těšit u dalšího videa. Ahoj, Kuba z RC Profi.